Ještě když navážu na předchozí video o cvičení, tak ještě taková další jakoby klíčová věc, kterou jsem osobně dost podceňoval, byl spánek. Protože, já nevím, nějaký ten rok zpátky jsem to fakt jakoby strašně hrotil, prostě, že budu spát málo, že to bude všechno strašně hustý a že nepotřebuji tolik spát. A nebyla to úplně šťastná varianta, nebo prostě to, jako, co by mi dávalo smysl. Nebo postupně jsem se jakoby dopracoval k tomu, že mi to úplně nedává smysl jakoby hrotit nějakým způsobem spánek a ubírat se z něj, protože spánek je strašně důležitý, jako když zase navážu na to cvičení, jako když člověk má nějakou fyzickou aktivitu, nebo celkově prostě přes den toho má dost, tak spánek jakoby je jediná taková asi doba, kdy to tělo může nějakým způsobem pořádně zregenerovat. A proto jsem se v tom tak jakože umoudřil, v tom slova smyslu, že teď spím, já nevím, třeba 7-8 hodin, samozřejmě, když vstávám v 5:30 nebo ve 6:15, tak tomu musím přizpůsobit to, že nejdu spát ve 12 nebo v 1, ale jdu spát, já nevím, kolem 10. hodiny, a abych se prostě vyspal, aby to tělo bylo odpočatý. A určitě to jakoby není to, co chci podceňovat, takže pro mě jakoby takový klíčový body jsou spánek, strava a cvičení. A tohle prostě spolu musí nějakým způsobem úplně brutálně hrát, aby to fungovalo a ten výstup z toho byl nějakým způsobem adekvátní a uspokojivý. Takže, nebo jenom když trošku zabrousím toho jídla, tak jakoby večer prostě jíst nějaký těžký jídla, to na ten spánek má taky jakoby obrovský vliv, takže proto jakoby jsem volil, nebo volím spíš nějakou jakoby lehčí alternativu, ať už to jsou nějaký saláty, ale zase je to jakoby nějaký můj názor, nějaká moje zkušenost, kterou jsem, nebo ke který jsem se, nebo ne zkušenost, ale jakoby výstup, ke kterému jsem se dostal nějakým zkoušením a nějakým postupným lazením tohohle všeho, těch takových tří základních kamenů, který asi pro mě jakoby fakt hrajou velkou roli.